Pěkně, já 15 kilometrů v těle, rozumíš? A vy tady... Jak se ti líbil sám, než to. Že bys spadl na batoh. No jo. Provokačky, vole, zas. Ty si ho pičát, vole. On fakt normálně... On fakt teda by nemohl dělat. To by ho musel člověk zabít, vole. Kurňa, kde se si? Když jsme si nastříkat na bluzy, vole, práce všeho druhu. Mohl nám hodit reklamu teda potom, že? Právě. Jarin se šel radši schovat. My, co jsme při práci na novináře zvyklí, tak nám to nevadí. No je dobré, kopej. Film utíká. To nebudu věřit. To je aspoň pracovní. Ten zajišťuje hlavní chod. No, to bude dobré. To bude dobré. Zásobování. Provianťáka natoč. A Harleyista přijel? 96. Jo, Harleyista. Vozili, no? No. Bobíka tači. To se ti kůže roztrhla, nebo to? Bude jísta? Přesně. Nevím, jestli bude jíst. Roko ohní. A je to. Čuk a gek. Provokatérovo. Ty otoč tu potvoru. A jak s manželkama? S těma pražcama jak s manželkama? To je hotový, jo? To je to pak. On je stejně řešit. Tak vám musíme otočit do práce. Ty, to mi tam neukazuj, jo? Já vím, že jste tady. Je to strany, nebude Majda do zána. No dobré, no. To mi neuvěří, toto. Jari, nepojď mu to vysvětlit, že to je vůl. Prosím tě, já teď ho slyším. Co? On říká, vole, že by nechal tady normálně ty dva, vole, takhle vysoký, jak tam ty. Ty to je kravina, ne? Nebudou šlapat do toho. To je taky fakt, ale. No, je to kravina, už to robte, co si tam tež. Ale každý tě o to bude zakopávat, vole. No, zakopávat a tak půjdeš No. a půjdeš nahoru. No, tak tam takeš, každého víc. Ne, normálně bych ty dva... Já bych ty dva nechal taky tak vysoko, ale. Ty dva bych nechal tak, jak leželo. Přesně tak. Ty dva bych nechal a pak bych to tady zhodil do té úrovně, taky. No dobré, a jak to platíš hodinově, jako? Bo už mám pásek hodinu pryč a vy nic, kurňa. Tyhle ty detaily ti nemůžem vysvětlovat. Majster, ber to tam. Jsi z Bisky, rozumíš a to mi To od Pražca, ne? Já bych to nechal taky tak vysoko. Tak tam dej, pali. Ty bíro, tak to neuvěříš, fakt. Nemusí dojít. Když teda, to je středa. A příprava. To nezlomíš. Bacha. Nevítáme? Ne. Tak uděláme vin. Vedle. To je always, můžu do betonu nastřelat. Tam máme. Asi. Jestli tam není krát. A to bylo dobré, no. Ty to nikdo neuvěří, podle. Já no, ale když tak to šlápni do toho kameně. Chceš to podržet? Jo. Můžeš to ať to tam na švády. Ale on chce hlavu podržet. Tobě podržím hlavu, myslím. Ty bíro, a teď to mám v záběru jenom to domlouvatko a tu ruku. Nedávím mi tam tu palicu. Ty jdeš pod kameň, přímo do kameně tady ty. A jak tam ti hoši pokračujou? Vlastík, no, Vlastík. Teď jde stavby vedoucí. Čau. Ríšo, čau. Už tam je šuter. Tam je šuter. A to v životě nezakotvíš. To je majster, teď. Aha, zvorí krátů.
No, už je tam. Váhu nemá. Nemáš váhu. Má tam když si pohraje, že máš je to točí furt, to je drahé. Já takhle. Safari. Kurva, nebo tady za to nekupuješ nic nemohlo národů a hovnou děláš. Ti natočili albovou novinku, chystanou nakonec zářenek svým Dobrá. Kdy to velmi buď pochválen. S knedlíčkem masovým. v Čechách, ale ještě stále není rozhodnutí. Jo, dneska to. Dneska to Čertovská Alfa, já ještě připomínám naši soutěžní otázku. Jak se jmenuje britský herec, kabaretiér a zpěvák, který vytvořil výrazné postavy ve filmech Pět lupičů? A ukaž kapku na nose. Jak se utřel. Rád bych ti radil, ale kdyby jsi to nasekal, tak ti to nebude také důvod. Jenom co se... Jarek si chce zachovat kamerou tvář. To je svině. Mě točí, jo? Ty ho točíš, jo? Kamerou tvář, Járo, nechce ti točit, když ti točí. Nechám, neboj. Jako jo to. To je nejlepší. Pozor! Zkušete si pojď! Pravda! Aligátor je to. Pojď, teď jenom katrované. Pojď. Katrované? Skočíme. Ženský, ne? Neváhy na to oči. No, to je ono. Počkáme se opívat, budou padat. Vlastík. To je ono. Máš, ale fakt dneska štěstí, že jsi na dovolené. Celou patu máš. A Miro, jo, zase od hlavy nahoru. Od nosu nahoru. Od hlavy nahoru. Jo, anebo tady dolů. To bere všema úhlama. A zás nic, nebere. Ukaž materiál. Ty spocená sláma, prostě. Myšenka, no, hodný. Myšenko. Pomalu, tak nesmíš k němu. Já mu dávám. Myši. Tam má víc obrázku na to. Já ti myslím někam posadím, ale... No. Haló. Haló. Pavel, už se bijou, Pavel. Ještě jeden tam, Tady tě posadím na jedno. Bez závora. Ty mě se. Pojď, to tam leze. Už to odmontovali. Hej, co? Kde je ta svíňura? Ještě mě bude umírat Orlova. Takový obchodní numy ještě neviděli. Nemáš je hlubokou? Pojď na nožnice. Všichni hlavy pryč. To je opravdu pryč. Děláme toasty. Já myslím, dobré.
Maťko, jak to je s tím kořením? Zatím. To je schválně, aby se podívala. Tak už se koukám. Tak kdo chce to kafe? Já? Jo, už asi ne, protože už by měla dneska 6. Ty video, to víš, paní domácí, jak se orientuje, jak běhá. Tak paní domácí je paní domácí. Ne, už znám. To už má v tom praxi. Tak ten zase přinesl kafe, nebo ne? A byl zatčen jeden z nejhledanějších mafiánských šéfů, Karlo Grifo. Mafián, který se už 7 let skrýval, je obžalován mimo jiné. 7 let skrýval, ale užívá si je v Praze.